Nazvem Šibrejka a dneska to je Šibrejko z Minecraftu. Dneska, lidi, mám tady pro vás takovou jednu zajímavou věc, zajímavou mapu. A to konkrétně to, že jak vidíte, všechno vypadá v pohodě. Všechno je to v pohodě. Až na tohle. Jo. Máme tady toxický moře. A to je právě to nejhorší. Protože nic jiného tady v podstatě není. Krom nějakých portálů, tamhle mushroom, nějakých věcí. A to je jedno. Nicméně dneska tady budeme přežívat na tomto malinkatým ostrůvku, který je uprostřed toxického moře, který má takovýhle zelenou barvu a v podstatě kdykoliv, když do toho vlezu, když do toho skočím, tak prostě začnu dostávat hity a prostě za chviličku umřu. Čušťá to. Jo? Dostal jsem vidra. Jo? A během chvilky, když prostě vylezu, tak jsem zase v pohodě. A začnu se zase regenerovat. Ale kdykoliv prostě vlezu do vody, tak jsem prostě v řiti. Je to totálně na prd, lidi, a já mám pro vás takovou krásnou nabídku. Pokud byste chtěli, tak byste z této mapy mohli udělat takovou menší, ale opravdu menší sérii. Že by se v podstatě mohli udělat to, že by se prostě přežívali na tomhle tom zpropadeném ostrově a dostali bychom se tamhle na tenhle ten ostrov, dostali bychom se tamhle krásně do Endu, dostali bychom se tamhle krásně do Nédru a tamhle k tomu tomu villagerovi. Samozřejmě tamhle pod vodou je spousta, ale opravdu spousta dobrých věcí, které popravdě budeme potřebovat na to, aby jsme tady přežili. Je tady spousta zajímavých advancementů a rozhodně si myslím, že tohle mapa bude stát za to. Takže pokud se vám bude video líbit a pokud chcete další díl, tak nezapomeňte hodit like. Když tady bude 800 lajků, tak dám další díl z tohohle ostrova. A v podstatě bude to během chvilky, jo? Během pár dní to prostě zase vyjde. Takže 800 lajků, berte na to jet a bude další díl. Takže jdeme se to vrhnout. Na začátek si dáme weather clear, protože to fakt jako momentálně nesnáším, když prostě začínám nějakou mapu a hned tam začne chcát. Takže co tady máme? Have fun, ok, mám tady nějaký papír, kde mi to teda ukazuje, že mám si teda užít srandu nějakou, to teda fakt nevím. Acid block intro, ok, survival, blablabla, jasně, že tady máme teda přežít, to teda víme všechno, máme tady credits, recepty tady máme dokonce možná i nějaký zajímavý, ok, open list. A jo, to bych musel jít na wiki, no to se mi tady teďko nechce, takže to si tady teďko necháme tady v rohu a credits zase a nějaký tipy, to si tady necháme. Máme tady mapu, ok, takže jsem hodně zvědavý, jo. No tak tu mapu v podstatě taky nepotřebujeme, takže ok, paráda, tak čestka úplně k ničemu. Ok, takže rozkopeme tady ten strom, aby jsme teda získali samozřejmě nějaký to dřevo na ten začátek. A jsem na to celkem docela dost zvědavý, se jak to bude pokračovat, protože hej, jako nevím, jak se dostaneme tyho tamhle na druhou stranu. To fakt jako totálně nevím. Podle mě dnešním mým cílem by mělo být to, abych se dostal tamhle k tomu villagerovi, protože ty krásou, jako, no, jako, podle mě on bude mít nějaký super věci, hlavně tamhle, vidíte to? Je tam čestka, lidi, je tam čestka, takže k té čestce bychom se měli dneska dostat. Mám samozřejmě jablíčko, koukneme se na ty advancementy, co jsou tady customizovaný. Thanks for playing, ok, to je pohoda. Obtain 12, 16 gravel bloků. Dobře, gravel bloky máme sebrat. A máme si vycraftit horn koral, no tak to bude to taky zajímavý. No, za chviličku bychom možná mohli, to jsem nechtěl, možná bychom mohli potom do vody kouknout se, co na nás dole čeká, protože jo, doufám, že tam budou nějaký zajímavý věci, jestli ne, tak to bude špatný, ale co jsem teda tak viděl, tak by tady měly být nějaký jakoby poklady a podobně, což by mělo být fakt super. No ale nicméně, já bych si tady mohl tady samozřejmě sebrat tady tohle ten dirt, protože ten bychom měli teda jako podle mě potřebovat, ok, tady máme teda tohleto, máme tady bedrock. Ten dirt bych vzal z toho důvodu, že bychom ho mohli použít už jenom na to, že bychom se mohli dostat tam k tomu villagerovi. A hlavně bychom mohli, počkej, já vlastně z tohohle bych mohl dostat seedy, mě teďko tak napadlo, hej. Počkej, ty seedy se nám budou hodit, protože si aspoň uděláme tady wheat a podobně. A to by mohla být paráda, ok. A další seedy, paráda, dobrý, takže máme dva seedy, ty si určitě necháme. A určitě i podle mě bude pod náma něco, aspoň já v to teda věřím, že tady bude něco, nebo taky nemusí být, že jo, taky se tady nemůžeme nikam dostat, protože tady teda máme sandstone pode mnou a to já prostě tady udělat nemůžu, to je fakt pěkně na prd. No, nicméně, tady z tohohle, jestli nedostaneme teda to, sapling, tak jsme teda totálně v řiti, protože jestli ho fakt nedostaneme, prosím, dej mi sapling, kámo. Sapling, prosím, poslední dva bloky, sapling, tak jo, sapling nemáme.
Jsme v řiti. OK, oak logy ty přetvoříme teda na tyhle ty plenky a uděláme si teda krafťák. Takže to máme. Krafťák si necháme tady. A já si teda jdu zkusit lidi dostat na druhou stranu. Uděláme to tím stylem, že to tady teda budeme pokládat dirt. A budu doufat v to, že se teda budeme moci dostat na druhou stranu k tomu villagerovi. Je tam teda čestka. Ty tak trošičku očekávám, že tam teda bude nějaká věcička, jestli tam nějaká dobrá věc pro mě nebude, tak to bude pěkně špatný. Už tam skoro jsme, hej, potřebuje ještě trošičku dirtu. Takže počkej, já si tady naberu nějaký dirt ještě, možná bychom si mohli i ten písek, jenže písek spadne. To je pěkně naprd. To by to nemůžu dělat, jako, protože nemůžu prostě jen tak prostě vzít písek prostě. To mi jen tak propadne, že jo, to je špatný, ty kráso. Oj, ta, lidi, za chviličku bude to, za chviličku bude to, noc. To se mi moc jakože nelíbí. To nedopadne moc dobře, znáte to, prostě máte si udělat samozřejmě rychle postel a... ještě pár bloků, bože, kolik to bude, tak pět bloků, ne, podle mě. Aspoň všel doufám, hej, jestli to bude víc bloků, tak jsem řetí. OK, tak vezmu tohoto, já nechci brát nechci tam do toho dávat ty plenky, protože přece jenom to zatím jako jediný moje dřevo, takže doufám jako brát nechci. Takže zatím ne. Vezmu si ještě tyhle ty bloky a paráda. Tak rychle se tam dostaň, samozřejmě je tam hlavně i to, je tam i světlo, což je taky paráda. A hlavně mě zajímá, co se tady sakra stane, jako až tady prostě budu u něj, tak jako co mi nabídne, co tam jako co mi dá, hej. Tak nazar, kámo! Vy jste i tři hoši, jo? OK. Tady máme dokonce další vodu. OK, tady máme nějaký bony for you. A remember. Zajímavý, co to sakra jako je. Hi dear supervisors, welcome to Lost Sanctuary. Complete the free trades to own free elements used to craft the final weapon. Make me proud of you. Aha, takže když my uděláme jakoby trady s nima. Why Century Guardian, když my uděláme nějaký trady s něma, takže máme teda získat elitru a za to získáme Sunflower, ok, tak prej, že za to získáme nějakou super zbraň. Na to jsem teda docela zvědavej. Tady potřebujeme Nether Star a u něj asi nic, protože to se mi nechce odemknout. Ok, tak to je docela divný. Aj ta krajta. Už tam zase prší, takže weather clear, díky. Jinak nic tady v tom není, takže tu česku si určitě vezmem. A půjdeme asi dál, no, já si tady možná vezmu jednu torčku, díky. Tu si teda tam dáme, aby si, no, už se mi tady spavnou skeletoni, fakt jeho paráda. Dostane skeleton taky, ooo, boha. Už jsem si říkal, jestli schválně skeleton dostane taky vidra, ale vypadá to, že teda skeleton vidra nedostane, což je teda pěkně na prd. No a my jsme totálně vřetili, protože my budeme teď komutálně potřebovat asi teda plavat. Budeme muset plavat, takže já tady normálně hodím tu čestku. A normálně, počkej, bych to možná mohl otočit, že jo, taky retard, když to mám takhle, že jo. Prostě vtf, ok, tak nice, hodíme sem teda ty věci, já normálně jakož mám teďko minimum HP, tak prostě na féra půjdu prostě do vody a zkusíme se kouknout, co tady pod náma vůbec jakože je. Jo, počkej, tam něco tím pádem je, hej, tady něco je. Tady něco bylo. Nejde nějaká třeba skrytá čestka nebo něco? Nevidím tady momentálně teda nic. Přijdeme tam nebo? Jo, ne, už jsem ztratil všechny hápka. Paráda. Půjdu sem. Počkej, tady vidíte to? Rychle, kámo. Vem to, pojď sem, tady. Já jsem čekal, že tady něco bude. Bože můj. Tak to je hodně špatný. Tohle je ale sakramensky hodně špatný. Dobře, takže uděláme teda advancement. Máme tady teda, počkej, mám tady zároveň toto. Make stone with your new pickaxe. Fajn, uděláme na advancement, uděláme si teda pickaxe. Raz, dva, tři, paráda. Šup, udělám si teda to sticky a wooden pickaxe. Musíme se teda dostat teda na stone, pokud se teda nemýlím. Uděláme si tady trošičku menší důl. Tak, toto seber. Aha. No tak to se mi jako moc jako nepodaří, jako jak mám sakra, to jako pode mnou je všechno to, je všude voda, jo. Jestli je pode mnou všude voda, tak jsme totálně vřetí, ukaž to. Vážně, že jo.
Čili ten blok si vezmu, jo, díky. Tří kráso. Tak to jsme pěkně v hajzlu, lidi. To jsme fakt totálně v hajzlu. Protože já tím pádem nevím, jak máme teda nějakou věc tady sebrat. Co tady byl další advancement? Toto teda udělat zatím nemůžu. Mindstone with your new pickaxe, to zatím nemůžu. Tady máme teda obtain 16 gravel bloků, to teda vůbec taky nevím. A craft a horn coral. No. Korál vůbec nevím tím pádem teďko jako, jak máme sebrat, to jako jsem fakt nedozvědavej. Počkej, počkej, šup, skup sem. Prosím, tady máme teda nějakou tu, nějakou, jak se tomu říká, tu Guardian Shrineu, že já se tam ani nedostanu, to je prostě totálně nejvíc na prd. Jak to mám sakra udělat, abych se tam, oh, počkej, pode mnou je, co je ty tady? No vypadá už zajímavě. Počkej, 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 potřebuju tady něco dostat. O co, že tady něco bude, rychle se dostat to. OK, ale je tam čestka. A já jdu sebrat. Rozhodně ji chci. Rozhodně ji chci sebrat. To bylo tady někde, že jo? Tady byla ta čestka. Jo. Rychle, dostan se sem. Tady můžu ještě přežít. Počkej, co tady máme? OK, máme tady luk, mám tady mapu, papír a kompas. A já to nesebral. Prostě nedám to. Tohle je nejvíc na prd. Jak se mám sakra, jak to mám sakra přežít, to vůbec nevím. Já doufám, že mě nezabijete, protože jsem si trošičku jaksi gibnul jednu věc. A konkrétně tady jeden můj setlink, protože víte co, jak si to, hele, počkej, věci mi tam plavají, to bych se možná mohl sebrat. Prostě jakož tady prostě evidentně asi není žádná jiná možnost, jak jinak sebrat prostě jako nějaký další dřevo, tak jsem si říkal, hej, tak prostě asi si givnu prostě jeden podělaný sapling, to si myslím, že snad jako nevadí, ne? Prostě jeden sapling, abych prostě tady přežil. Počkej! Ah, boha můj. A zase mi tady prší, to je fakt paráda tohoto, prostě, takže jednoduše hodím si tady weather clear, paráda, díky moc. Hele, tady mám dokonce ještě tuhletu věcičku, díky moc. No a lidi, jelikož mám teda nějaký dřevo, mám tady teda ještě nějaký plenky, já si myslím, že možná bych si mohl udělat, možná, kde mám tu mapu, hej, do hajzlu? Má tady byl někde plavat, o cože jo. No, možná bych si mohl udělat loďku, mě tak trošku jako napadlo, protože s tou loďkou bychom možná mohli zajet třeba tamhle, nebo no tam asi ještě dneska ne, tam no, asi taky na 100% ne, takže jo, prostě mohli bychom tam nějak zajít a prostě mi je divný, že já tady prostě v tom ani nemůžu plavat. Když se držím se trl, tak prostě to nejde, to je divný, hej, vyhoď to tam, dostan to tam! Já se, když se tam nedostanu, já tak aspoň prostě to tam jako můžu krásně vyhodit, ne? Tak, čekej, mám tady tu mapu? Kde je ta mapa? Ona spadla dolů. Kde je ta mapa? Já jsem ztratil mapu, do hajzlu! Ah, OK, no, tak já se nechám zabít, aby se neřeklo, jo, v pohodě. Tak, mapa mi snad za chviličku vyleze na povrch a jo, OK, takže jdeme teda udělat si loď, protože, ježišmane, bych možná mohl hodit nějaký blok, protože tady mám nějakou pořádnou děuru, že jo, počkej, jo. Boom, nice. Tak, jak se dělá lodička? Vůbec totálně nevím, jak se dělá už se sakra loď, protože ono se to nějak předělávalo přece jenom. Hele, tady máme loď, potřebujeme na to, a, pět, to zrovna mám ta, jo, to máme, to je v pohodě, takže OK. Ajajaj, slyšíte to? To je drowned, lidi, nikdo tady bude drowned do hajzlu. To nerad slyším. Tady bude někde drowned. Do háje, OK. Aha, aha. Takže já budu dostávat hity, když mám loď? To jste se snad podělali, ne? Dělej, dělej, znič to, znič to, znič to, znič to. To si děláš srandu! OK, tak budeme pokračovat tím pádem úplně totálně, jinak to si vypnu, OK. Mám tady kostičky. Tak ty kosti předěláme na bone meal, protože na co jiného sakra bychom to jinak mohli využít, že jo? No a mohli bychom si teda snad, o, oh, vyrostl mi konečně strom, paráda, díky bohu za to, tak, uděláme si teda konečně samozřejmě nějaký další dřevo a mohli bychom si udělat nějaký barák, když už tady máme nějak totálně přežívat, tak si prostě uděláme barák.
Jenom doufám, že mi teda spadne konečně nějaký ten sapling, protože jestli mi nespadne zase znova sapling, tak už mi tady fakt asi jebne, protože to není normální, že mi prostě nespadne sapling. Ale tak to se většinou stává, jakože když máte prostě takovýhle nějaký ty survivaly, tak já si pamatuju, že ze začátku vždycky čekáte, jestli vám spadne sapling, jinak to musíte celý resetovat, že jo? Bohužel, občas se tak stává. No, nevadí, hele, počkej, O'Clock, mám z toho teda krásných 24 plenků a mohli bychom si udělat teda nějaký třeba baráček. Tak uděláme si baráček třeba... sakra, už zase spadnu do toho boha. OK, uděláme si barák třeba někde tady třeba, hele, tak jo, počkej, teď si nějak teda pořádně rozšíříme, i když teda nevím, jak si udělám barák, když teda mám tak hrozně málo omezený počet těch plenků, to teda jako opravdu nevím. Já tady budu muset doma zase tady dávat bone meal na to. A jaj, já mám se plenky, paráda. Oh, krása, nice, takže teď ho to už můžu krásně teďko zničit, už mi úplně totálně jedno, jestli z toho něco spadne nebo nespadne. Ale hned prostě automaticky použijeme teda bone meal a dáme to teda na to, jo, dáme, a další sapling, krása, sorry, prostě jsem rád, že mám sapling, no, nevadí, ale šup, znič to a rovnou půjdeme, další sapling a on spadnu do vody, boha můj, to není moc dobrý, to není moc dobrý, počkej, tak to znič a good, takže šup, bone meal, zase musí pršet! Nice! OK, paráda! Začím bys toho k tomu jenom jeden bone meal, paráda, to se mi líbí, ty kráso, protože komu by se to sakra nelíbilo. A vypadí tak, dobrý, sapling jsem získal, paráda. Tak, rovnou si vezme teda další dřevo a půjdeme teda stavit až baráček, hej, trošičku malingatej bude, jo, ale aspoň si to tady trošičku rozšíříme, jo, prostě musíme přežívat nějak tady v tom podělaném světě, kdy máme toxickou vodu, nemůžeme se ani vysprchovat, hrozný je to, kdyby se sakra chtěl sprchovat, nevím, já nevím, to je jedno. Dělám se legraci, ok, počkej, tady mám teda konečně nějakou tu mokyničku, ale no, asi tak, no, ok, takže máme teda další dřevo, takže si uděláme další teda tady ty plenky a trošičku si to tady zase rozšíříme. Tam pode mnou je ten drownit, ne? Ne, to není drownit, to je možná nějaká rybička, jsem si myslel, že to byl drownit, ale nevadí. OK, máme to takhle trošičku rozšířený, ještě si to rozšíříme. A myslím si, že tohoto by asi akorát tak stačilo, ještě trošičku rozšíříme jenom takhle sem. A jo, to by asi stačilo, takže teďko tady to krásně vyplníme. Možná mi na to budou ještě stačit plenky, tak ne, nebudou, nevadí. Tak, a už mi asi nemám, boha. Takže zase musím použít svoje krásné bone mealy, bohužel. Nebo, počkej, zkusím nechat vyrůst tady tohoto, jo. Yes! Docela málo, jako fakt jsme k tomu potřebovali, což jsem hrozně moc rád, ty krásu. Kdybychom toho potřebovali víc, tak by to bylo pěkně na prd. OK, tak šup, znič to. A jdeme teda dodělat náš baráček. Nebo dodělat. Nějak si to tam trošičku rozšířit, že jo. Tak, paráda, šup, udělej si další plenky a tohleto, šup, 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 nice, tak, to tady můžeme krásně udělat takovýhle růžky, no vlastně takhle tři rohy, nevadí, tady budeme takovýhle krásný vchod, tady bude takovýhle vchod, hej, a nice, jo, zatím takový základy. Hej, ty krásné, mamu, máš štěstí, mi se tady to nějak rozšířilo. Má samo od sebe se mi to tady vyrostlo, takže to rovnou můžu skácet, rovnou si můžeme udělat zase nějakou další část tady. A jo, nice, ty krása, budu mít další, aspoň další věci. OK, paráda. Je to záleží teda na prd, že vůbec teda nevím, jak mám udělat ty, jak mám udělat ty advancementy nějaký, to teda fakt jako totálně nevím, protože ty korály, to je trošičku jako pro mě složitý na to sebrat. Když jsou až úplně dole, to fakt jako totálně nevím, jak mám udělat jako to, že si zajdu dolů prostě, že si poplavu. Jejda, počkej, já mám u sebe věci! Ne, doplav tam, doplav tam! Dobrý, ale nějaký ty věci aspoň... Proč mi to sakra spavnulo tady, jejdová je? Nějaký bug asi, no, nevím, nevadí. Ztratili jsme, myslím, že jeden blok, hej. To je docela pěkně na prd, a tak nevadí, tady máme ten blok, hej.
Dej mi ho. Nice, díky. Tak, dva bloky, ok. A jenomže nevím teda, jak to mám získat z toho důvodu, že momentálně teda jako když prostě jsme ve vodě, tak jste to nemůžu ani sbírat, jo. Ty. A hlavně ani tady žádný ten korál třeba jako vůbec není, jo. To je taky trošičku jako zajímavý, jo. Tady žádný korály prostě já tady nevidím, jo. Takže dám si better gear. Prostě taky ty, jo, tady nevidím kvůli tomu nic. Fuck, hej, tady vůbec nic není, aha, než do plavu zase nahoru. Tak prostě hned zhebnu. Já prostě potřebuji nějakou věc, která mi pomůže v tom, abych prostě nedostával tolik hitů. Jo? Já jinak prostě tady nemůžu nic udělat. Takže to bude pěkně na prd, lidi. Já myslím, že pro dnešní videjko to asi stačí. Udělali jsme si teda nějaký mankatej základ, co se týče baráčku. A pokud byste chtěli pokračování, jak jsem říkal na začátku, 800 lajků, bude další díl, tak se nějak pokusím třeba dostat do Nedru, tam do Nedru bychom se možná mohli dostat, anebo bychom se možná mohli dostat tam k Endu, anebo hlavně k těm houbám, houbovým krávám, k těm bychom se možná mohli dostat, takže je to jenom na vás a jo, fakt jako, doufám, že se tam dostanu a že udělám konečně nějaký advancement, pokusím se. No, nicméně to bude všechno a my se uvidíme lidi příště u dalšího videa. Mějte se.